Dneska to bude trošku jiný, takže jdeme rovnou na to. Každopádně vítám tady vás všechny. Jdeme se takhle projet tady po nějaký náhodný lince, kterou jsem tady teďka vytvořil, protože jsem prostě musel. Takže vezmeme si tady třeba karosu, dáme si klidně rychlej start zapnuto, necháme si normální dobudení a můžeme se projet. A malinka na zastávce. Má zastávce na lince, prochází údržbou, takže to bude ještě zajímavější. Každopádně mám tady nějakou jako společnost, která nemá neomezený budget, takže dneska se pokusím řídit sice atraktivně pro vás, takže trošku jako pirátsky, ale opět musím říct, že to je prostě simulátor a já to hraju prostě jako simulátor pro zábavu. Ale i přesto, že budeme prostě řídit tak, jak budeme řídit, tak musíme být bez nějakých jako změn a velkých pokut. Každopádně tady mi je strašný to tady pana vozíčkáře, protože čeká na nějaký bezbariérový autobus a bohužel mu přijela karosa, nikdo mu nepomůže, takže zavřeme dveře a tady pana vozíčkáře tady necháme. To mě opravdu velmi mrzí. Tak, dobrý, můžeme jet dále. Příští zastávkou, ona je ta změna, že jo, tak nás to vede úplně kam jinam. No tak se aspoň pořádně projedeme, budeme mít takovou trošku vyhlídkovou jízdu teďka. Teď jsem mimochodem musel se vyhnout díře a vyděsil jsem tady pana dodávkáře vlevo, no nevadí. Tak, vidíte hezky dubiny, takže připravíme se na nějaký zpomalování, protože tady v těchto zastávkách, teda v těchto městečkách, to jsem nestihl tady pozdravit kolegu v Crossway, ale tady v těchto městečkách malých jsou docela zákeřné radary. No a budeme se řídit podle navigace, která je vlevo dole. Musím teda uznat, že jsem trošku teďka teda vyděšený tou vzdáleností, kterou musíme urazit. Což když se podíváte na to, kolik aut tady je, jak paní tamhle chvilku dělala nějaký moonwalk, tak to je docela složitý za tak krátký čas tam dojet. Ani nevím v podstatě, kam nás to vede, ale tak uvidíme. No. Prostě pojedeme podle navigace a zjistíme, za jak dlouho se dostaneme do té zastávky. Je docela zajímavý, že místo toho, abychom zastavili v tamtéto zastávce, která teda dobře je, prochází údržbou, takže je mimo provoz, tak nás to vede přes půlku mapy, což nevím teda, jestli těm lidem je k něčemu místo toho, aby vystoupili někde, tak vystoupí třeba jako přes půlku mapy jinde a berou to jako náhradu. No, radši se do toho nebudeme vrtat, každopádně teda takhle se najedeme, tamhle nás pan pouští, rozhodně, vůbec to třeba není tak, že se mu tam vjeli, ne, to zase ne. Tady takhle je radar tohleto bílý, takže hezky pod 50. Tak dobrý, a můžeme opět jet tam tím směrem. Mimochodem, tady ty zastávky, které teďka my projíždíme, tak tady budeme za chvíličku stavět. To je takový zajímavý s tou výlukou, ale tak co už hele. No a tady další křižovatka, ale vypadá to, že to stíháme, máme 3,5 minuty. Vidíte, že díky mému agresivnímu stylu ježdění se dá stihnout všechno. A i když ono v této hře ty jízdní řády nejsou zas tak moc jako přísní na vás, co se týče jízdních dob. Výborně. Tak se budeme pořádně soustředit na to, abychom jeli bez jakýchkoliv problémů. Hlavně teda ty pokuty, no, nějaký nárazy na obrubník, to nás nezajímá, ale ty pokuty, to je docela problém. Proto taky v tady tom saveu, kde nemám neomezený počet, se neprojedeme s tím 30-metrovým autobusem, to jako naštěstí ne, to bych byl jako hnedka na mizině, možná i v mínusu, možná i v bankrotu, tady bylo dokonce dva radary, aby to nebylo málo. No a už se blížíme do té zastávky, vidíte? No to bylo docela těsný teda, tady se docela divím, že jsem ho nenabořil, ale tak dobrý, moje schopnosti se ukázaly jako ještě docela v pohodě. Takhle tady předjedeme hezky do křižovatky, no to je ideální. No a tady takhle vidíte tu zastávku, ty kráso, ale řeknu vám, že tady čeká docela dost lidí. Takže zastavíme, otevřeme dveře a uvidíme, kolik lidí nastoupí. Doufám, že všichni, abychom měli co nejvyšší výdělky. No a jelikož tady máme ještě 2 minuty do odjezdu, tak dámy a pánové, možná náš účet vylepšíme o nějakých třeba 120 euro, protože pokud tady někdo z cestujících, kteří, ach jo, všichni mají jízdenko, můžeme otevřít okýnko, jo. Hustý. Tak ho necháme otevřený, ať tady lidi můžou mít pořádný průvan. No, chtěl jsem říct, že jsme si mohli vydělat 120 euro tím, že by někdo neměl jízdenku, ale bohužel všichni cestující tu jízdenku měli, což je docela zklamání. A cestující musí vystoupit. Ty vole, my jsme tady čekali ještě o nějakou minutu díl, protože prostě si vám kontroloval jízdenky. A ty ses rozhodl, že prostě vystoupíš až později. Pane, jste velmi divný člověk. No nevadí, jedeme dále. No, teďka vlastně pojedeme tu chvilku stejnou trasu, kterou jsme jeli předtím, takže si myslím, že si to budeme moc pak střihnout, ale tady se jenom takhle odbočíme, ukážeme si, jaký kolečko jsme tady udělali a pak se vám ozvu na té další zastávce, no. Tak, tady teďka nás ale docela štve červená, to červená je docela špatná, když takhle se na to tak koukám, i když máme 4 minuty, je vidět, že upravili i jízdní řád kvůli této výluce, takže máme času jak...
hodně prostě. No, nechtěl jsem říct žádný nehezký slovo, takže prostě máme času hodně. No a vidíte, tam v tom kopci jsme začínali, takže já se vám ozvu v tom Siegwaldnu nebo Oakvillu, ani nevím, jak už se to tady jmenuje. Asi to bude spíš Oakville, když tady vidím šipku směrem na dubiny. A pan vozejčkář už tady není, tak on asi se někam despawnul, to mě mrzí. Ještě tady dokonce kolega s Arbenwayem, což znamená, že máme tady takhle trošku střídání generací, tak karosa s tím Arbenwayem, no, dejme tomu. Mimochodem, co se týče polepu na naší karosu, tak máme tady nějakou reklamu, aby se prostě neřeklo, že nevyděláváme. No a taky jeden takovej detail, že jak jsem spěchal tou maximální rychlostí, kterou nám tady bus simulátor umožnil, tak jsem projel dvě díry, no, takže to 5 hvězdíček už nebude. A tak my nejedeme na 5 hvězdíček a tamhle je kolega se setrou, no jo, už neříkám sestra, ale setra, což možná pro vás je lepší, ale nevím, no. Třeba někteří máte svoje sestry rádi. Tak, tady zpomalíme opět pod 50, protože tady je tady ta věc. No a vlastně tady už jsme jednou jeli, no, takže prostě klasika. No a tamhle pan kolega hezky najíždí do zastávky. My se pokusíme se vměstnat nějak za něj. Třeba takhle. Jo, dobrý. Nebudeme to nějak hrotit, necháme lidi vystoupit, nám očividně nikdo nastupovat nechce. No a budeme se za ním táhnout ještě do příští zastávky, tak uvidíme, jak moc nás třeba zdrží nebo ne. Tak výborně, nikdo tam nevyjíždí, takže můžeme takhle společně s kolegou souběžně vyjet. No a teďka samozřejmě si dáme pozor, abychom tady v této křižovatce nikoho neohrozili. Teda mohl by tady pan kolega už se rozhodnout, že pojede a už jede, no hurá. Tak to můžeme jet samozřejmě za ním, no vidíte to, tak to mě velmi potěšilo. Sice hezky, že tady stál, když měl prázdnou křižovatku a pak se rozjel, když tady nějaký dodávkář jako se rozhodl, že pojede, no tak to je jedno. My jsme tam tomu dodávkaři taky švihli, rozhodně vůbec jsme třeba neporušili žádný předpis, to ne. No a teď se můžeme rozjet teda, ale můžu se zeptat, proč jsi to tak přibrzdil, když tady je radar na 50 a tady jdeš 30? No já nevím, no, ale prostě teda jako mohl by jet, snad teda nejede na Lido, což možná taky teda pojede, což je velmi špatný pro nás. Stejme takhle nějak za ním, nebudeme to hrotit moc, jo. Já vím, že on by se asi potom rozjel. Oh, nikdo k nám nenastupuje. No tak to musíme rychle využít. Výborně, tak tady pan kolega už si může třeba políbit šos, protože my jsme ho předjeli. Teď můžeme praktikovat naší rychlou jízdu opět, aby nám to netrvalo tak dlouho. Tak super, tady takhle nás auta samozřejmě pouštějí. Tak tady objedeme pana autíčkáře a můžeme teďka pořádně se rozjíždět do kopce. A pokud si myslíte, že dneska budeme objíždět jenom nějaký vesničky a budeme jezdit po nějakých silničkách, tak to sem pletete, protože dámy a pánové, po zastávce Siegwalden Lido se vrhneme na pořádnou dálnici, na pořádný autobán, kde je neomezená rychlost a my tam naší obrovsky závratnou rychlostí 85 km v hodině budeme brázdit a pirátit. No, tak to je jedno. Tady využijeme nějaký speciální připojovací rychlopruh a uvidíte, jak nám to hnedka bude svištět. No jo, už prostě hnedka, když to vidíte, o, vlevo nějaké pěkné silo, to jsem si nikdy nevšiml, velmi pěkné. No a teďka máme tady krásný downhill a můžeme to pořádně rozjet. Uvidíme, kolik z té karosy dostaneme, zatím jedeme nějakých 90, což ještě v pohodě. No, asi více moc neprojedeme, protože tady už ten downhill končí. Teďka tady samozřejmě překročíme říčku, která ani nevím, jak se jmenuje. Mimochodem, tamhle po tom mostu, který se tam nevykresluje, jsme jeli. Ale co se týče tady té věci, tak je to tady šikovně vyřešení takovou vracečkou. Já vám to pak ukážu. No, vy to vlastně už můžete vidět v navigaci vlevo dole a většina z vás to možná zná, ale je to fakt hezky, já vám to ukážu. To se vám bude líbit. Je to prostě tak jako krásně vyřešený, že nemusíte řešit nějak zbytečně nějaký další křižovatky. Řešíte to prostě takhle jednoduše s elegancí. Vidíte, krásně jsme takhle sjeli. Tady si ale musíme dát už pozor, protože nechceme úplně tam pak nalítnout do té prudké zatáčky vysokou rychlostí. Tohle tam je mimochodem ta prudká zatáčka, kterou jsem myslel. Jo, vidíte, jako tak tady, kdybychom měli těch 80, tak to bylo docela průšvih. Výborně, tady jsou nějaký spajky dokonce. To je nebezpečný docela. No nevadí. Tak a teďka dáme opět krásný downhill, ze kterého se můžeme rozjet. No jo, to byla akcelerace. Rozhodně v tom autobuse nikdo nepopadal a nesedějí všichni, to je zajímavý. Tak výborně, takhle si jdeme z dálnice a tady nás čeká kruhový objezd. Takže si dáme na to pozor, aby nám tam nikdo nevěl, protože to je docela nepřehledné místo. Výborně, nikdo nám tam nevěl, tak hnedka takhle tady sjedeme, směr přístav a průmyslová zóna. No a dámy a pánové, za chvilku tu ďábelskou jízdu dokončíme tím, že dojedeme do přístavu. To byste nečekali, že se dostanete z takových malých vesniček do přístavu. No vidíte to, díky této suprové lince je možné všechno. No a vidíte, tam je hezky radar, pak nějaké omezení, teď jsme tady objeli ty zpomalovací práhy, tak výborně, tak omezení samozřejmě objedeme, vyhneme se tomu zpomalovacímu práhu, vyhneme, tak to je ideální, tady nás dokonce všichni pouštějí, no tak řekněte mi, co je větší sen než tohleto. No a teď jdeme úplně na konec této rovinky, tam nás čeká zastávka, tady je teda docela svinsky vyřešený to, že zpomalovací práhy jsou na obou dvou stranách, takže musíme na těch 30 zpomalit, což je teda otrava, tak zpomalíme, přehop
zapskáme to, no a vidíte, že můžeme jet zase tamhle do přístavu na molo číslo 3. A nebojte se, pak se budeme vlastně vracet zpátky od vody s víc směrem do vnitrozemí, do nějaké další zastávky. A tady je nějaký autobus, který ani nevidím, co to je. Vypadá to na crossveje. Jo, je to crossvej. Tak ten se akorát hezky rozjíždí, když sem přijíždíme my. Takže takhle krásně to potáhneme do zádu a otevřeme dveře. Výborně, takže vítejte cestující na přístavu molo 3. Je to fakt zajímavý název, jo. Nevím, proč se to jmenuje takhle. Asi logicky, protože tady nějaké molo číslem 3. A teď nás čeká přístavní zpráva nebo něco takového. Ahoj kolego, všichni mají hezky reklamy, takže vydělávají penízky do našeho rozpočtu. Oh, to bylo teda těsné. Teď se mi teda mám zastavil tep, že budu mít další minusové body, že jsem projel retardér. Tak tady se omluvám pánovi, že jsem ho vyděsil k smrti, já jsem tu díru musel obět. Já nechci další minusové body. No a tady jakhle krásně to všecko projedeme. Nebudeme to hrotit, teda tady pan dodávkář nám to docela komplikuje naší pirátskou jízdu, ale tak my se s tím poradíme. Naštěstí máme jenom jednu karosu, nemáme ani kloubovou karosu, nemáme nic. Mimochodem, předali jsme toho kolegu s tím crossvejem, takže vidíte, jak já jsem schopnej takhle tady jízdní doby skrouhnout, jo. Výborně, zastavili jsme teda krásně, to bylo myšlený ironicky. A když se podíváte na tady ten panel, který nám říká, kam krásně jedeme, vidíte, že nějaký fonty jsou tady řešený naprosto fantasticky, jo. Vidíte to dlouhý A, dlouhý I a Ř je taky krásný, no jo. Prostě to je počtvereček East of Sever, no. To prostě si nevyberete. Ne, dobrý, hele, přestaneme si z toho dělat srandu, pořádně se rozjedeme a dojedeme do naší cílové destinace. Teď by tady měl být ropný přístav Jih a pak ten vlastně celý přístav objedeme a dojedeme na ten ropný přístav Sever. No a myslím, že vy uvidíte, jak to myslím. No a vlastně z toho ropního přístavu se projedeme ještě jednou, protože potřebuju si ty linky projet, aby se mi tady to uznalo, jakože řidiči nám tady vydělávají. Bohužel je to prostě takhle v tom bus simulátoru 18 udělaný, ale tak to nám nevadí, že jo. Tak tady zatočíme doprava, paní, trošku jste mě vyděsila, no nevadí, tak pořádně to takhle tady krouhneme. No a teď vlastně objedeme se ten ropný přístav a budeme v naší cílové destinaci. Schválně mi to vidět, tak se nám ta linka líbí. Teda bez té zvláštnosti, který jsme tam měli. Myslím hlavně tu zastávku, která byla mimo provoz, která se opravovala, když jsme to museli vůbec přes půlku mapy. Ale jinak je to taková prostě pěkná příměstská linka. Já tady jdu s karosou, protože je to zatím jediný majetek, který nevlastní žádný řidič a já těm řidičům nechci brát práci, když už prostě mají nějaký stabilní příjem. Mimochodem mají 1000 euro týdně, což je docela. Dost. Vemte si, že máte 4000 euro týdně, když 1000 euro týdně to máte nějakých 25 000 korun přibližně, tak máte vlastně 100 000 euro měsíčně, nebo vlastně ještě možná víc, protože to máte 100 000 euro za 4 týdny. Jak to říct? Byl jsem na hlavní, ale zároveň jsem předjížděl před křižovatkou, takže bych to radši přešel tady to, jo. No, kde jsem to skončil? No prostě naši řidiči mají plat přes 100 000 korun měsíčně, což si myslím, že je naprosto krásný. Vemte si, co byste za to dali, za to ten plat. A tak ona jako práce řidiče autobusu taky není úplně jednoduchý zaměstnání, jo. Hlavně se mnou jako šéfem to musí být docela záživný. Každopádně vítejte v ropným přístavu Sever. No a teďka se vrhneme ještě na nějakou jednu linku, ať se neprojíždíme jenom jednou linkou, ale projedeme se stejným autobusem, což asi vám nevadí, protože ta karosa je velmi pěkně vyřešená a udělaná. OK, dámy a pánové, trošku jsem hrál za kamerou, investoval jsem do nejdražšího autobusu, na který máme, z nějakých 350 tisíc dostal. No nic, hele, jsem první řidič, to si ten autobus vyzkouší samozřejmě, protože proč ne, že jo? A kdo tady poslouchá ty Rammsteiny? Pane, prosím, slumte to, jo? Já nechci úplně tady mít koncert Rammsteinu, i když teda mě by to nevadilo, ale nějakým jako cestujícím asi jo, takže bohužel to musíte vypnout. To vypadá tady, vyjedete rovně, tak si dovolím tady nějakou menší úpravu v přednosti. Mám tady speciální pruh, takhle uprostřed všeho, tak i pan dodávkář nás pustil, udělal dobře. Super, no a tady máme přístav Molo 1. Ty jo, ale musím se pak podívat na ten jeřáb, nebo co to je? Není to nějaký posuvný jeřáb, nebo nějak tak, že se to jmenuje? No, asi bych to měl umět, když se to ve škole učíme, ale ne, dobrý, je to nějaký asi posuvný jeřáb. Já nevím, jo, nevím. Skončíme radši u toho, že nevím, ale to je fakt pěkný tady. Se mi to líbí to okolí. I když teda někteří mají vůči tady té hře docela jako solidní výhrady, že jo, Tomáši, ale prostě je to pěkná hra. I když nějaký věci jsou prostě nedokonalý, tak nehraju tu hru proto, aby ta hra byla dokonalá. Hraju tu hru proto, aby mě bavila, což si myslím, že dají se tady dělat dobrý brikule. Někdy jsem přemýšlel, že bych si vyzkoušel Bus Simulator 21.
myslím, že kamarád mi říkal, že mi to klidně vypůjčí, ale tady teda nebudem to radši komentovat, tak super, ale nevím ještě no, jestli to zkusit nebo ne. Ono jako ta 20 je taková jiná no, tak uvidíme, když tak mi napište do komentářů vy, jaký na to máte názor. Každopádně tady jsou sklady Resel, krásně zastavíme, budeme docela spěchat, protože prostě spěcháme, nás čeká zastávka čistička, tak tam nám ten autobus třeba vyčistěj, jo, když ta čistička to asi nebude úplně čistička autobusů nebo nějaká myčka, ta čistička bude podle mě čistička odpadních vod, tak tam asi náš autobus úplně čistit nebudou, protože náš autobus ještě nevypadá jako ho. Tak opouštíme přístav, jedeme do té industriální zóny, kde máme tu čističku. Tak takový esíčko jsme tady udělali. Jak by řekl můj děda, takovou šikanu jsme tady prodělali, takže děkuju dědo, že jsi mě naučil nové slovíčko. Tady takhle je nějaký rychlostní radar, takže pořádně u něj zpomalíme. No a tady takhle se zasuneme do té čističky, do té zastávky s názvem čistička, teda to bude asi lepší. Super, zdravit a zastavovat při jedné jízdě je takové docela diskutabilní, ale no, zvládl jsem to. Super, tyjo, ty lidi nám nastupují nějak rychle, to je krásné, tak tady pán nás snad pustí. Pane, vy jste stále jel, viděli jste to? Já úplně v pohodě, že jako vyjedu z té zastávky, že pán mě nechá, no, on to byl taky trošku složitější, no nevadí. Tak, za chvilku opustíme industriální zónu dokonce, ještě dáme před sebou dvě zastávky. Obchodní dům Buscorp, nevím vůbec, co se tady prodává, takže to obchodní dům, tak to bude asi víc nějakých věcí, že jo? Tak, dobrý. Šup, rychle vystupujte, nastupujte. Tyjo, to je pěkný zastavení, to se mi povedlo, to se musím pochválit. No tak, dělejte, já vím, že mám jenom dvě dveře, ale prosím vás, jako jeďte, jo. Teda jeďte, choďte, lidi asi nebudou jezdit, co? Nastoupili všichni, tak na tady na pána bych jako zapomněl, jo. Což teda, no, nevím, byl takový trošku divnej. Tak, tam doufám, že pan dodávkář nám uhne, ještě předtím, než pojedeme, jsem i tady. Sice tady je značka dejte přednost v jízdě, ale viděli jste, že nás všichni pustili, takže jsme hezky jeli. No a tady ještě je loděnická ale kde zastavíme a pak už nás bude čekat jenom zemědělská oblast, nevím jak se tomu říká, zemědělská zóna možná, takhle jednoduše, a kde jsme opět vyděsili pana dodávkáře. Mě by zajímalo, kolik lidí jsme dneska vyděsili, no myslím si, že svojí rychlou jízdou jsem vyděsil minimálně tak půlku města a dokonce i cestující. Vemte si, že jste cestující a pan řidič vám tady jede v speciálním pruhu, tak výborně, normálně musím se pochválit, tak rychle mi to všechno trvá, máme 2 minuty náskok, to je nádherný, fakt jako kdybychom měli zpoždění, tak musím uznat, že by se vůbec nic nestalo, protože bychom hnedka postatili na čas. To si můžeme klidně někde jako zkusit dát jízdu, že budeme mít zpoždění a budeme to stahovat. A jedeme. Musíme pořádně stáhnout další minutu náskoku. Nevím, jestli se říká stáhnout náskok. Spíš si zvýšit náskok. Dobrý, už jsem ještě stihl předtím. Dobrý, mě přišlo, že tam ta dodávka zmizela. Trošku to vypadalo zajímavě. Ale stihl jsem to ještě zbrzdit před tím radarem. No a vítejte takhle v zemědělském centru. Musíme takhle obět díru samozřejmě, ale no tak. To jsi už tam mohl šoupnout, mě to nebaví. Nebudu tady čekat za panem dodávkářem, který není odvážný, tady auto mě pustí, že jo? Úžasný, tak super. Každopádně, já doufám, že se vám má rychlá jízda líbila, ještě nás tady čekají samozřejmě 2 zastávky, ale hold prostě, nebudeme to nějak moc hrotit. Dobrý, brzdí to krásně, nemusíme se toho nějak moc bát. Tak dělejte, vystupujte, nastupujte, opět je ta věc s těma 2 dveřma. Pane? Já bych chtěl být váma. Když si takhle tady lítáte, tak to musí být naprosto nádherné. Ne, hele, dobrý. Můžeme se pořádně rozjet, nebudeme to nějak moc protahovat, jo. Takhle tady jsme na hlavní, dokonce odbočujeme vpravo, takže nás absolutně nic nemusí zajímat. No a teď jedeme k výzkumným laboratořím Nutrivor, kde svoji dnešní pouť končíme. Slow down a bit. A tady dokonce pán nám řekl, ať jako zpomalíme, což je krásný, to asi vážím, ale může si své rady strčit, víte kam. Tak, super, zastavíme, vyložíme. Potom, co jsme dojeli, tak ještě si takhle na tuto linku přiřadíme nějakého řidiče. Ještě si teda musíme jednoho řidiče najmout, když tak nad tím přemýšlím. Samozřejmě řidičské ESO, protože proč ne? Tak, plánovač trasy, přiřadit řidiče, dáme sem toho novýho. Tady Daryl Strillinger a dáme k němu tady ten autobus. Takže krása, toto by bylo. No a já se s vámi tady loučím. Tak se mějte krásně, skvělejte básně a čau čau.